přišlo sem tohleto zvěrstvo z toho moře, co se ještě hýbe takhle, nesmyslně pro mě, úplně nesmyslně. Jo. A někdo tam musí nalézt jeden rozdílný obrázek. Já ho nevidím, já se přiznám. Já nevím, kde je. Mě totiž hrozně vadí, že se to hýbe. Já na to nemám oči. Moje nervy tu nezvládnou, moji drogy. Dík. Prosím. Kdo mi sdělí ten jeden jediný rozdíl? Proč mě tu necháváte samotnou? Já už jsem tak hodně sama, že musím ještě koukat na ty prdele, jak se tam hýbou. Bože můj. No nikdo mi nevolá. Nikdo mi nevolá. To je v čudu. To je v čudu. Moje nervy. Co jste mi nespravedli? Jeden jediný rozdíl, jedna odpověď. Peníze nechtěj. Nevolaj. Proč? Telefon je na padrť. A ještě na mě řvou. Ještě mi tam nadávaj. On mi tam ještě nadává. Jak dlouho to musím trpět? Já potřebuji za to příplatek aspoň. Za to, že mě takhle mučíte. Na psychiatrii se mnou za chvilku. Prodívejte ty prdele, takhle se to hýbe. Takhle se hýbou ty prdele tam a já to nevidím. To je hrozný. Prosím, najděte ten rozdíl, buďte ten nejrychlejší, já chci jinou hru. Já chci jiný úkol, jiné zadání, já vám zaplatím. A oni mi to nedovolí. Peníze tam jsou. Já nenávidím tuto hru. Nesnáším tuhle hru. Nesnáším. Já chci jinou hru. Jinou hru. I kdybyste dali 1 000 000, 20 000, 50 000, vemte si to, šmejdi jedni. Vidíte, že to nevidí? Vidíte to? Podívejte se na to, kdybyste dávali, kdybych všechno jim rozdala, tak stejně to neuvidí, protože se to tam hejbe. Hodně se to hejbe. Já to nevidím, podívejte se, jak se... No, k čemu?
Jo, já bych chtěl... To je něco pro mě, pro moje nervy, tohle to mi děláte, dnes mi tohle děláte, na co? Kde? Proč dneska takhle jste se mnou zatočili? Proč jste tam dali takovejhle hejbací obrázek? Hlavně jednoduchá hra. Kdo mi na to asi odpoví, když se to tam hejbe? Jo, vy mi vrátíte ten telefon, který jsem tady rozhodila, jo? No, tak mi ho přines. Přines! Prej, nesmím tady ničím házet. Nesmím! Oni mi budou diktovat. Oni mi budou poroučet. Oni mě. No, a to si povíme, tohleto. No, už ho mám tu. Vrátil se mi. Že nemám ničit telefon. Nemám ničit tento telefon. Proč mi nezazvonil asi, proč? Já ti dám, že nemám ničí telefon. Můj telefon! Já si mohu dělat, co jenom chci, dokavať nezastavíte ten obrázek, aby viděli tu správnou odpověď, protože já chci platit! Nezajímá mě to. Já nepracuju. Nepracuju. Ne. Já chci víc peněz. Víc peněz! Chci jim rozdat opravdu hodně peněz. Já chci za tuto hru aspoň 7 000 korun. Proč ne? Proč ne? Vždyť se to tam hýbe, je tam tolik obrázků, proč ne? Změňme hru, prosím. 7? Víte co? Víte co, moje drazí? 7 000 korun! Jo, juhu! Nebyl to marný můj boj. 8 000 korun. Já chci, aby vyhráli, zastav jim ty prdele tam, těch mořských koníků. Ne, tak já chci víc peněz. Vy mě tak nenávidíte, že mě tu necháte tak trpět s touto horou. Tak dlouho, proč jste tak bezcitný, proč? Proč? Já nemohu už pokračovat. Prosím, zastavte tu hru. Zastavte ty koně. Ty mořské příšery, zastavte to, ať se to nejíba. Prosím.